Diddy za ní doběhl Beyoncé. Vzali, mrštil s ní o zem. Myslím, že polovina lidí tam byla nahá. Snažil se odtáhnout do pokoje. They're all my, partners and whatnot. Some woman didn't come. My artist of my life is Beyoncé. Obchodovala se a lidi je, že my to skoro víme 30 let. Každýho člověka, ale jakože fakt snad každýho musela zasáhnout kauza P. Diddy, Beyoncé a snad celého Hollywoodu. A ano, vím, že mnoho českých tvůrců na touto kauzu už video točilo, ale já jsem viděla jenom jedno a moc jsem to teda moc nepochopil. A napadlo mě, že bych to mohl natočit tak nějak po svém. Musím říct, že se v této kauze orientuje fakt blbě. Ani jsem popravdě nevěděl, kdo je do toho zapletený, co to furt dělá s něco s Beyoncé a co to je. Mimochodem budu taky moc rád za like či odběr, hrozně mě to podpoří pro další videa a tak. My jdeme na video. Náš hlavní účinkující tohohle drama je P. Diddy a jeho pravé jméno je Sean Combs. Mimochodem se omluvám zase, pokud něco vyslovuju špatně. Diddy je americký rapper, hudební producent, manažer a taky podnikatel. I přesto, že má Diddy 3 Grammy, tak jsem o něm nikdy předtím neslyšel a ani nikdo z mýho okolí. Hodně lidí k tomu vymýšlí různý konspirační teorie, proč tomu tak je, ale ono to má docela logické vysvětlení. Diddy byl populární hlavně v 90kách, což docela míjí mojí věkovou kategorii. Zatčen byl 27. září v brooklynském hotelu. A co si budem, obvinění málo nebylo. Přesněji 120, ale kdo by to počítal. Já bych tady radši vypíchl jenom pár těch nejhorších, jako je obchodování s lidmi, organizovaný zločin, znásilnění, násilí, podávání drog lidem, aby si s nimi mohl hrát, víme, jak to myslím, šíření našich videí a konkrétní incidenty, o kterých si povíme za chvilku a jak jsou odporný. Nejčastěji obvinují lidé, kteří v té době, kdy jim to měl dělat, bylo klidně i méně než 38 let. A co mi přišlo jakože nejvíc nepokojící z naší strany, jako lidí prostě, je, že my to skoro víme 30 let. My to víme prostě, že 30 let nějaký člověk zná lidi a takhle a nikdo nic neudělal. Teď nemyslím zrovna jako policii nebo takhle prostě, jako jasně, třeba nemusel být nějaký důkazy nebo tak, ale lidi ho stále podporovali, lidi poslouchali jeho hudbu, lidi ho prostě měli rádi a věděli, jaký hrozný věci dělá. A že to není jenom 1, 5, 10 lidí, kteří se proti němu spikli a chtějí mu zničit život, docela obhajuje to, že právního zástupce Tonyho Busbyho, nebo jak se to vyslovuje, kontaktovalo přes 3000 lidí, že jim Diddy dělal taky takovýhle hrozný věci. Málo lidí ví, že tato kauza nezačala teďkon jeho zatčením, ale začala už loni na podzim. Začala tím, když jeho bývalá přítelkyně Cassie Venture vznesla obvinění, kde tvrdila, že ji během vztahu chtěl znásilnit, zdrogovat, nutit do s jinými muži, čím si docela i často pomáhal právě těch měl u sebe doma fakt hodně, nejenom teda pro sebe, ale hlavně na pár, který si budeme povídat za chvilku a taky na takovéto příležitostné události. A i přes ty všechny nechutné věci, které Cassie dělal, se dohodli, že se vyrovnají mimosoudně. No, co si budem, já si myslím, že k tomu nějaký vyhrožení potřeba bylo. A jak hrozný to bylo žít s Diddym, to ukazuje video, který vyšlo o několik měsíců později z hotelu, kde je vidět, že jak Cassie utekla od Diddyho, měla nějaký tašky, čekala na výtah. Diddy za ní doběhl, vzal ji, mrštil s ní o zem a pak i snažil se odtáhnout do pokoje. Diddy se omluvil a říkal, že ani nečeká odpuštění, což jako čekat ani nemusí, ale jakože white parties. Tyto party jsou jeden velký otazník a dá se říct, že i jedna velká konspirační teorie. Takhle, white party jsou skutečný, odehrávaly se a existujou, to žádná konspirační teorie není, ale to, co se na nich dělo, to už jakože je ten velký otazník. Na ty party nechodili jenom dospělí, ale chodili tam i děti. Kolikrát tam byly i 9letý až 14letý děti.
Co prosím vás dělají 9letý děti na party? Puffy's place was like just filled with chicks and orgying like nonstop, right? No, not really. Come on. But hey, it was curious. I got a chance to see some things. Yeah, but you were 13. What were you I seeing? went there to see the lifestyle. Right. And I saw it. And it was but I don't know if I could indulge and understand what I was even looking at. It was pretty wild. So nobody tried to, some woman didn't come along. I didn't say that. Okay. I didn't say that. What I did say is that there were very curious things taking place. And I didn't necessarily understand it. Pojďme si tak nějak představit, jak ty party mohly probíhat. Tak nějak vás tam jakože provedu. Pozvánku si mohl získat tím, že máš kamarády, který mají blízko k Didymu, nebo prostě máš talent a Diddy si tě všiml. Ani nemusíš být celebrita, nemusíš mít nějaký extra talent, hlavní je, že máš peníze a máš vliv. Když tam s tím, že získáš spoustu nových kontaktů na bohatý, slavný, známý lidi, party se odehrává v nějakém luxusním hotelu nebo rezidenci a dress code je jasný. Všechno bílé. Proč všechno bílé? Má to nějakou narážku, má to nějaký význam a ano, má. Je to prý kvůli tomu, aby prostě si všichni byli rovní, aby prostě někdo neměl takovýhle šaty a takhle, ale prostě na té party jsou všichni rovní. Jako by tam nebyli všichni bohatý. A teď se může stát spousta věcí. Od toho, že se vůbec nic nestane a budeš si to užívat a prostě se budeš bavit, až po to, že nic by se vám stát nemuselo a ani byste si ničeho všimnout nemuseli. Díky tomu, co říkal v jednom rozhovoru Tom Swob, který se v těchto partích tak nějak orientuje. Tvrdí, že takováhle party by mohla být rozdělena na více kategorií, respektive někdo se dostane někam, kam ostatní třeba nemůžou. Tohle jsem nastoupila až v 5:30 ráno. Myslím, že polovina lidí tam byla nahá. Prohlásila Khloe Kardashian v jednom dílu z jejich show Keeping Up with the Kardashians, držte krok s Kardashians, prostě show o jejich životě. Po jednom z Diddyho večírků. Později dodala, že se party zúčastnil Justin Bieber, který má docela zajímavou a kontroverzní historii s Diddy, o který si povíme za chvilku. Mimochodem poslední White Party byla 4. července roku 2009, což já jsem třeba nevěděl a myslel jsem, že probíhaly třeba ještě minulý rok. Mimochodem dále v žalobě stojí, že minimálně od roku 2008 provozoval organizaci, která ženy a celkově obchodovala se lidi unášela. Tohle provozoval jeden z nejvlivnějších lidí Hollywoodu, nebo nejvlivnějších asi ne, ale prostě co? Taky si Diddy najímal a hrál si s nimi klidně i 2 dny. A tady se dostáváme k těm druhým parties, kterým říkal Freak Offs. Natáčel se skrytými kamerami a následně ty záběry využil při kde je používal jako podmínku, proč by to nikomu neměli říct a říkal, že je prostě zveřejní. Není absolutní výjimkou v tom, že platil lidem, aby po něm uklízeli, například po jeho hrádkách nebo třeba v tom hotelu, kde vznikla ta nahrávka z bezpečnostních kamer, tak jim zaplatil několik peněz, aby to smazali, což teda asi neudělali, ale prostě tady jde o to, co on udělal. A jsem si téměř jistý, že jenom otázka času, než se nějaký takovýhle zahlazovač stop ozve, jakože hej, já jsem tady to udělal, že já jsem to zahlazoval. Podle mě jim třeba navyhrožoval to, že jestli to řeknou, tak budou sedět s ním. A jakože jednou se někdy někdo ozve, já v to věřím a doufám. A teď se dostáváme k podivnému vztahu mezi Justinem a Diddym. Jakože co to je za duo? V roce 2008 odstartoval Justin svoji kariéru a už v roce 2009 poslal Diddymu ukázku nové písničky, kterou měl vydávat. Zeptal se ho, jestli by s ním na té písničce nespolupracoval a Diddy ho odmítl. Ale potom, co Justin vydal single, se Diddy ozval sám s tím, že by se rád stal jeho mentorem, kterým se stal. Diddy se stal jeho jakýmsi vzorem a je vidět, že prostě ho Justin bere jako kamaráda. Není to jako, že by byl jenom nějaký mentor, jako nějaký pracovník, jako je pro vás třeba váš učitel češtiny, ale prostě je to něco víc. Je to prostě i pro něj jako takový jeho kamarád. Ale co už zase tak kamarádsky nevypadalo, je 48 hodin s Diddym. Víte, co mě to připomíná? Těch 48 hodin, 2 dny s
Já si úplně nemyslím, že by Diddy tam nějak jakože sexuálně neužíval Justina, to zase nechci říct, ale Diddy tvrdí na videu, který má Justin stále na YouTube uploadnutý, že nemůže říct, co tam budou dělat. A jak jsem říkal, že ho Justin bral spíš jako kamaráda, se říká fakt těžko po videu, kde z něj má Justin jakože sakra respekt. On se ho tam doslova bojí a já úplně z toho nemůžu, když na to koukám, jak to video je strašně podivný a What's up, man? You good? I'm good. How are you? All right, young brother, everything's good? Everything's Selling great. out arenas and everything? Starting to act different, huh? No, You ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out. Well, I mean, you haven't. I mean, you try to get in contact with me, you know, through all my, partners and whatnot. Mm-hmm. But you never really got my number, so. Right, My okay. number? Yeah, I'm gonna tell you my number. Yeah. pojďme se teda podívat na takovou TikTok část tohohle videa a ne vyvrátíme si některé konspirace. Všichni, ale jakože všichni řeší Beyoncé. Co s tím má ta společného? Mimochodem chtěl bych strašně moc poděkovat za to, jak jste mě podporovali u minulého videa. Taky bych chtěl poděkovat Beyoncé, která je mým vzorem, prostě udělala teda něco? No, ne. Nebo takhle, my toho víme strašně málo jako veřejnost a nejvíc toho ví asi samotný Diddy a Beyoncé. A není vůbec ani uvedená v tom jeho trestním oznámení, kvůli kterému šel teď Diddy do vězení, do takového toho předsoudního vězení. Nevím, jak se tomu přesně říká, ale prostě vůbec tam uvedená není. A ani nikdo jiný. A sice ano, Beyoncé chodila na white parties, ale tam chodila s nimi další 3000 lidí, jako je třeba DiCaprio. Lidé jej začali hejtit a jakože docela silně v komentářích a prakticky tak nějak všude, ale oni hejtí jenom kvůli tomu, že se nevyjádřil, ale ono se k tomu nevyjádřila tak většina lidí, který na ty parties chodila. A co takhle track She Knows? Já jsem ho poslouchal, když mě bylo 11 a teď je strašně tak hypovaný a já úplně že remembers. Já bych tady s dovolením přečetl něco, co je v té písničce a aby jsme si toto pak nějak vyjasnili. Odpočívej v pokoji Alicia, odpočívej v pokoji Left Eye, Michael Jackson, uvidím tě, jakmile umřu. Ona ví. A já vím, že ona ví. A hluboko uvnitř ví. Ona ví. Lidé mluví o tom, že Joe Cool, který vlastně napsal tu písničku a taky to zpívá, se nenápadně snaží říct o tady tom celém dramu, který se teď řeší, že se to snažil celou dobu odhalit, ale tak, aby ho třeba Ona ví, jakože Beyoncé o tom všechno ví, o všech těch jak byla na těch white parties, prostě ona to ví všechno. A že Diddy může za to, že Alicia, Left Eye, Michael Jackson, že za to může, že umřeli. Že jim takhle dává nějaký hold a pak jako řekne, že ona ví, jak umřeli. Ale co už je docela jakože sas, je, že snad každá celebrita uctívá Beyoncé jako nějakou bohyni. A taky bych chtěl poděkovat Beyoncé, která je mým vzorem. Pojďme si vzít jeden příklad za všechny, a to Adele, která v roce 2017, když vyhrála Grammy, věnovala ve svém děkovném prostoru docela hodně prostoru Beyoncé. It's just, but my artist of my life is Beyoncé, and this album for me, the Lemonade album, was just so monumental. Beyoncé, it was so monumental and so well thought out and so beautiful and soul-bearing, and we all got to see another side to you that you don't always let us see, and we appreciate that. And all us artists here, we fucking adore you. You are our light. A já se to tak pochopil, jde to pochopit určitě i jinak, je, že tak nějak říkala, že Beyoncé měla vyhrát spíš než ona. Taky hodně lidí mluví o tom, že Kanye West zachránil Taylor Swift před Beyoncé tím, že přerušil Taylorinu děkovnou řeč a řekl, že Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time. to se teda stalo v roce 2009 a později se to docela vyvrátilo písničkou Famous, kterou vydal Kanye West, kde ji doslova nazývá dívku. Teď jsme se prohrabali všichni tím hroštím, nechutností a divností, aby jsme pochopili, co se to nacházelo v jeho domě, respektive ve vilách. Asi jedna z nejvíc řešených věcí jsou dětské oleje.
kterých tam měli docela dost. Měli tam přesně 1000 láhví dětského oleje, který používali při svých freak offs. Dále se tam našly nějaký klasické jako věci, jako jsou třeba zbraně, drogy a takhle. Dále tam našli několik hraček. Víme, jak to myslím. A co na to Diddy? No, ten se jenom těší na soud. A až se ukáže prostě u něj pravda, na což se těším taky já a myslím si, že znát celý svět. Takže abychom si to shrnuli, White Party jsou celebrity a pozve se je tam vždycky Diddy, skončily roku 2009 a myslím si, že žádný špatný věci se tam neděly. Freak Offs začaly, když skončily White Party, což je docela zajímavý fakt. Tam se děly tak nějak všechny ty špatné věci, klidně na 2 dny a všechny ty nechutnosti. Beyoncé je nevinná, písničky docela odkazují na to, co se dělo, ale není to vůbec potvrzený. A myslím, že tady to je pro tohle video všechno. Pokud možno hoďte dolů like či odběr, budu za to strašně moc rád a podpoří mě to. A u dalšího videa čau čau.